Dnes k nám zavítá známý režisér Zdeněk Troška, který pobavil celý sál Dělnického domu zde v Brně Líšni. Vaši filmovou tvorbu znají nejen děti, ale i dospělí a vždy v nich vítězí dobro nad zlem. A jaká je vaše životní filozofie? No, tak to bychom tady vysadili týden, kdybychom si měli povídat o filozofii života a tak dále. Já si myslím, že s dobrou náladou a s úsměvem jde opravdu všechno líp a ten život je daleko lepší. Takže nemám rád škarohlídy, nemám rád lidi nihilistický, nemám rád lidi pesimistický, mám rád lidi veselý, který mají tu sílu, nebo ten se umět zaspát i sami sobě a pozne se na všechnu životní mizérii. Děkuju. A prozradíte mi, na čem zrovna pracujete? Nějaké pohádce nebo co máte? Připravujeme jako pohádku, ta se jmenuje Čertova nevěsta. Je na motivy pohádek Boženy Němcové a když by všechno dobře dopadlo, to znamená, když se dají dohromady všechny finanční prostředky, tak bychom v létě, v červenci a v srpenci mohli točit. A taky mám záměr natáčet na zámku v Buchlovicích, tady na Jižní Moravě. No a všiml jste si třeba našeho okolí, Líšně. Já myslím, že i tady by se dalo jako natáčet nějaká pohádka. Ale jo, všude je krásně, pochopitelně, je spousta krásných věcí. Jenže my tam na tom zámku v těch Buchlovicích máme už domluvený 3 roky. Tam rozumím, tak třeba příště zase bude nějaká další pohádka, tak já vás tady ráda provedu, abyste se mohl podívat. A mě ještě zajímá, vy jste znát tím, že dobře pracujete s neherci, s těmi neprofesionály. A co vás na nich zaujímá, co vás jako zrovna ta práce, co se vám na nich líbí? Na to, je to záležitost pochopitelně typová. Když vidím opravdu typ, který si představuju do filmu, který se mi líbí a není to herec, nebo ho nemůžu najít mezi herci a herečkami, tak požádám toho pána nebo tu paní, jestli by si chtěli zahrát něco ve filmu. Někdo řekne, že ne, že se stydí, někdo řekne, já bych to zkusil. Třeba výrazem jsou dobrý, ale ta mluva je třeba horší. Tak to se potom nadabuje ex post s nějakými jako herci opravdu profesionálními a tím pádem to dostane už ještě o tu třídu větší kvalitu. Já vám chci popřát krásný jaro, krásný léto, pořád krásný úsměv na rtech. Protože úsměv, to je dáreček, který můžeme dát každý den spousta a spousta lidem okolo sebe. Nic nás to nestojí a těm lidem ostatním to dělá kolikrát takovou radost a tak je to podbudí do života. Teď i ta prodavačka, když ráno přijde koupit chleba a mlíko, a když se usmějete, tak je to hned lepší. No a taky to není na věc, když vás musí obsluhovat, rozumíte. Ale když je to usmějeme, tak je to daleko všechny, takže bylo příjemnější. A jak říkám, podívejte se, dámy, nejkrásnější váš perk je úsměv. Usmívejte se pořád. Co je platný, když máte zlatý řetěz na krku a briljantový přívěšek, když 20 cm nad tím je nasraný ksicht?